Vidím jen tvoji tvář, slyším jen tvůj hlas. Vidím tě pořád, hledíš na mě ze všech koutů, slyším tě všude, z větru, z cizích hlasů. Kdo ví, kdo vlastně je? Po Filipa je mi trošku líto v tom, že prostě dědu osobně nezažil, protože to nemůže být nikdy tak, jako kdyby ten osobní kontakt měli. Mně to je taky líto, že jsem ho nikdy nezažil, že jo? Tak proto tady zkouším ten experiment, jak si ho zpřítomnit. Jo, jednak skrze toho představitele toho dědy a jednak skrze nás, kteří ho nějakým způsobem jako navádíme, korigujeme, že ho vedeme. Filip chudák nezažil, když jsme byli šťastní. To byla doba, kdy jsme všichni byli šťastní a Vy jste byli šťastní a mě nezbývá, než si o tom točit filmy. Tak začneme tady u tohohle stolu. To jsou romány. A to jsou romány dědovi. Milovaní. Udělal Já myslel milování. No to taky možná dojde. Ale udělal takovou trilogii Povolání, což je tahle a ta vyšla už v 60. letech jako jediná ještě za komunismu. Tady u tohohle stolu je psací stroj. Opravdu jeho, na kterém napsal všechny ty svý romány. Takže to je takhle ten stroj. Potom tady jsou cigarety v tabatěrce, ale ty už nekouříš. Jakoby. Ano. Tak a tady je ta radonická část. To je ta chalupa. To jsou tady badminton, jo. Badminton, oblíbený sport. A tady jsou ty hřebíky. Hřebíky. Jo, jeho věci, opravdu jo. Některý jsou jeho, některý jsou půjčený z Barandova. Ano. A samozřejmě, ale snažil jsem se vybírat tak, jako který zhruba jsou. Některý ani nejsou jeho, ale jsou třeba z těch radonic. Pak jsou tady nějaký babičino věci. Máš k tomu třeba nějaký dotaz? Zatím nevím, no tak uvidíme. Já jsem zvědav hlavně, jak to, co vznikne s těma lidma v tom kontaktu, že to bude největší dobrodružství. To bude co vlastně, jak ty lidi budou reagovat na mě, já na ně, co mě bude inspirovat, co je bude inspirovat, až mě uvidí. No a doufám, že ty budeš tak posouvat. Budu posouvat a uvidíme, co stane, až se rozhodne úplně. Dobře, tak jo, děkuji za výklad. Tak tady jsou takový jako ostrovy, které reprezentují dědu nebo nějaký předměty, které jsou s ním spojený. Přesně tam po spektru. No, tak to je jinak. Žádný fousky, kde Slavena? Tohle je úplně Já jsem dědu hrozně milovala, ale my jsme ho všichni měli rádi. On byl jako fakt taková nejdůležitější osoba. Všechno se točilo okolo něho a my všichni jsme ho prostě strašně milovali. Když umřel, tak to prostě byl velký šok pro nás, pro všechny. Když bych si měla vybavit jednu věc, tak by to asi byly takový hliněný kuličky, který nám všem vnoučatům, když jsme za nima jezdili za babičkou a za dědou do Radonic, tak když jsme odjížděli, tak nám vždycky tu jednu kuličku dal. Asi měl nějakou nekonečnou zásobu těch kuliček, protože nás vnoučat teda je hodně. A říkal nám, to je taková vysílačka a když budete něco potřebovat, tak si vždycky zavoláme tou vysílačkou. Mě se někam prostě postráceli, já už žádnou nemám. Chtěla bych jí zase mít, chtěla bych dědovi zavolat, ať přijde. To je tabletěrka nějaká. Není to tabletěrka? Psací stroj. Tak počkej, tak to je jasné.
Zdravím. Všecky zdravím. No, ahoj. Toto letí, co? Toto uteklo. To je setkání. Co? Tak jak je? Chcete mi něco sdělit? Já vám chci sdělit. No, ale holčičko zlatá. Ty jsme taková citovka vždycky, víš? Taková cituplná. To je nejmladší holčička. Tak těžší. Mě taky. Že tě po dlouhé době vidím. Po dlouhé době se vidíme, že jo. Tady je. Já jsem Peťa. Peťa. No. A Peťa? Já tě zkouším, já jsem Martin. Od Počkej, tak Marie. Martin nebo Peťa? Martin. Martine! Od Marie, nejmladší. Já už tak taky musíme se obejmout, holky moje zlatý, no to je krásný. A já taky. Taky, ano. Počkejte, já teďka se musím orientovat, to je... Hanka, já jsem nejstarší. Jo, vy jste nejstarší. Ty jsi nejstarší. Ty jsi vlastně moje nejstarší. Ty ano. Taková nejznámější je už vlastně z 90. let, kdy došlo k tomu, že se konečně podařilo vydat jeho základní všechna díla. Jednak básnickou skladbu Maranáta, jednak 3 zbývající romány Milovaní, Ospravedlnění a Trpaslík. Psal v koupelně, kde byl záchod, na záchodě prkínko, na prkínku psací stroj a před ním tedy seděl tatínek na nějaké štokrličce a psal. Ona kompozice tátových všech románů je jednak zajímavá, ale jednak hodně náročná, protože on vždycky kombinuje některé období z historie se současností a ukazuje paralely životů těch osob, které v obou dvou těch obdobích žili, protože on vždycky říkal, že vlastně lidé vždycky byli stejní, jenom kulisy se liší. Tady mám seznam přednášek ještě. Máš a máš tam zajímavé. Jo, byl jsem fešák. Taky jsme v tobě, že? No jo, tady Filip, kde je Filip? Filip taky. Ty oči tam jsou od Filipa. To je let. Jak jsem ti prej podobnej, dědo? Jo, si. Všecko je to pryč. Podoba ve všech těch úrovních. No musíme. Protože ten se vždycky rád fotí. No jasně, ale proč já? Rád, no jo, je to pravda. Ty jsi tam nikdy nebyl. Toho malého si nepamatuju. Já vím. Já žertuju. Já rád žertoval. S tím jste se minuli vodem. Vodem, slyšel jsem vypazit. Něco? Jo? Fotka? Perfektně. To by to tam vždycky sluší. Že jo? Říkalo, jo, já vím. Hele, dědo, ještě ti chybí jedna věc. To jsem nosil na klopě. Jo, je to pořád. A když nebyla klopa ani kapsička, tak byl zip. A vyselo něco na Jo. A teď vám ukážu trenky. Teď se dívejte. Tigrovaný trenky, pozor přátelé, je to tady, je to tam, vidíte to. To jsou ty moje trenky. Mně to přijde hodně teda věrný už. Děda ovšem byl člověk, který nesnášel, když něco trvalo dlouho. On jako chtěl mít všechno hned hotový. A tak podle toho taky se začal tady o ty Radonice starat. Nakonec je to vidět i tady na těch omítkách, kde vlastně každý rok on obnovoval tam, kde ta omítka upadla, tak rukama tam rozetřel zase trochu malty, natřel to všechno barvou a tím to bylo hotovo. Tady je obraz, jeden z mnoha obrazů, myslím, že dohromady jich je něco přes 30. On jako jednoznačně dával přednost výtvarné stránce, což můžete vidět v barevném ladění toho obrazu a toho rámu před tou řemeslnou stránkou. A mně teď nezbyde nic jiného, než ten původní rám, který už se rozpadá, nahradit novým rámem. Musím se samozřejmě snažit, aby to bylo řemeslně dokonalejší, ale aby i ta výtvarná stránka
dědu neurazila, kdyby to viděl. I ta musí být dobrá. To je z chalupy přece tohle, ne? Jo, to je z chalupa. Ano, Radonice. Jo, ano, to je moje rodiče. A samozřejmě teda taky si spřál, aby byla tady ta růže na tvém hrobě. Ano. No, tak se tam drží Tak tam je, Tak to je drží se tam krásný. 27 To je krásný. Já se na ně musím podívat. Hele, tohle jsou ty kuličky slavný, vidíte to? To jsou vysílačky. To jsou oni. To jsou oni, hele. To jsou vysílačky. Jo. A Martin Ty jsou nádherný. A Martin to Ale a kde je rozmlátil vždycky? Někde je rozmlátil? Peťa, ten to není radši. Ten to není radši. Ten by se styděl. Podívej. No jo, hele. No jo. On byl takový, co pamatuju, že takhle trošku pusu dolů, takhle jako do takového esíčka, jakože do zádu břicho je vystrčený, takhle chodil v té vodě, koukal a vždycky jako to chvíli. Hovado, že zase dál, zase nás to hrozně bavilo, furt jsme to po něm jakoby opakovali, hovada, jako a mlátili jsme i sebe, jsme plácali jako. Já třeba v tom dětství toho dědu mám spíš tak jako, ne, že bych se ho bál, ale takový jako respekt z něj, takový jako trošku jako obava. My jsme s dědou chodili do lesa často. Si pamatuju, jak tam stál s košíkem a měl kapesní nožík. A my vždycky všechno, co jsme našli, tak s těma úlovkama jsme běželi za ním. On to krájel, dost často tak, že z toho málo co zbylo a uložil to do toho košíku. Tady je důkaz toho, že jsem nekecal, že jsme s tím dědou opravdu spolu do toho lesa často chodili. A ještě tady... Je, Panečku. Ale taky, jestli jsem to správně pochopil, tak děda vždycky rád si zkoušel v oblečení. Jo, a musel, že i ženský. To jsou šaty tvé manželky. Ano, manželky, ano. Když je dostala, tak si je vyzkoušel. Tak všechno jsem musel Celá zkusit. vestička. Tohle je tvoje vestička. Noblesa. No to bylo do obleku. No jo, ta vesta, ale ta vesta ti zůstala, jo, to je neuvěřitelné. No jo. Já myslel, že je ztracená. No já taky. Počkej, ale jsi si jistý, že ta vesta byla dědova? Určitě. Já si měl pocit, že ta vesta byla pradědy. Ne, táta, to si jistě vzpomeneš, když jsi měl premiéru hry Chléb, který jíte. Jo, mýho románu. Brně. Mý hry, divadelní hry. V 60 letech, tak si nechal tyhle ty šaty ušít. Oni toho Kunderu zakázali. Aha. A on říkal, co teď jako... A to měla být hra od Kundery. No. A nebyli to majitele klíčů? Ne. Byli to majiteli. Byli, že jo? Asi jo. No víš, jak si to děda pěkně No jo, tohle se vybavuje. Ano, Ale dědo, ale fakt teda skvělý je ten svetr, teda musím říct. Že, jak jsem to viděl a shodli jsme se tady se všema, že to nás úplně jako najednou přineslo přes ty roky, co jsme se neviděli, tak najednou jsme hned jako věděli, tak já přemýšlím, kde, odkud on vlastně je, nebo jo, je teda úplně přesný. To možná bude z Barandova. Byl normální, nebyl ani vysoký, ani malej, ani tlustý, ani hubenej, jo. Takový jako výrazný, usměvavý a společenský. On byl hrozně rád, měl lidi a hrozně rád jako povídal. No, tak teď jsme v Domažlicích, kam jsme s dědou hrozně rádi jezdili nakupovat. Děda tady měl hrozně rád, líbilo se mu tady to náměstí, to podloubí. No a tady právě jsme koupili jakou zelenou barvu v pixle a najednou mu vyklouzla ta jedna pixla z ruky. Pak každý rok, když jsme sem přijeli, tak tady furt byl ten zelený flek od té barvy. A to fakt vydrželo asi nějakých 7 nebo 8 let, než to zmizelo. Teď už to tady není, protože teď už je to 27 let. Kdo ví, kdo vlastně je.
iluze. Známe vás všechny a vlastně nikoho. Ale o to teď nejde. Všichni budeme vzpomínat. Když vlastně jako jsem byl s tím dědou, tak jsem byl vždycky tak jako automaticky trošku takovej jakoby vystresovaný, jak kdybych byl jako při nějaký, jako jak kdybych byl u tabule, jo. Index z Filozofické fakulty, samozřejmě s významnými osobnostmi té doby, protože jak si tatínek zapsal filozofii, no tak tady je třeba pan profesor Patočka, pak Pelinský, Kovárna. Salát a květák, dokonce i jeden rok brambory, jo, zasadil a měl je pěkný, jako veliký ty brambory. A to vždycky říkala moje maminka, že nejhloupější sedlák ve vsi má největší brambory. Tak ho to naštvalo. No a těch vysílaček jsem měl poměrně dost, ale zůstaly mi už potom jenom takhle tyhle ty dvě. Tady to místo znamená, že vás může paní kostelnice požádat, abyste šli vybírat peníze, což děda chodil rád vybírat peníze. A pamatuju se, že těm lidem vždycky říkal, dej peníze. Kolikrát si mysleli, jestli má židovský předky, jo, ale to neměl teda. Aspoň o tom já nevím. Protože jeho matka měla před válkou údajně nějaký poměr taky s českým spisovatelem, dramatikem Františkem Langrem, který byl žid. To říká někdo, já si na to nespomínám. Uměl ocenit, jo, každý kuchařský umění babičky, všechno mu chutnalo. Babička ta tam jako by lítala, že mezi tím prostě nosila to jídlo, on jí tak jako popleskával jako po zadku. Nedával znát, že by byl unaven nebo že by jako na něco třeba nestačil. Každou chvíli jako něčím stonal, taky myslím, že byl trochu hypochondr. Vždycky říkal, že pán Bůh má všechny lidi rád, ale jeho má asi ještě trošku radši. Celý život byl nestraník a nikdy ve straně nebyl. Vždycky jako čekal, že porazíme Rusy. Si ho pamatuju takovýho zabijáka hmyzu. Občas se mu nepovedlo, promáchl a spadlo mu to třeba na hlavu míček. Absolutní láskyplnost. Pěstičkou zahrozil. Možná to tak třeba vůbec jako nebylo, a bylo to úplně jinak. Takhle byly tady jakoby za tebou dveře. A ono stál tak, aby se takhle hezky hajali takhle. Tak jsme se báli. Takhle. Tak ona ta pohádka je trochu taková divoká, že jo. A Kozu mluvil hodně vysokým hlasem. To byl takový horor na dobrou noc. Byl jednou jeden dědeček a ten měl kozu, ale neměl jí kdo pást. Ne, promiň, ale to fakt jim vysvětlit, to vždycky naopak bylo hlubší. Ne, ale tu kozu mluvil vysokým. Ne, ta koza byla přesně... Ne, ale říká něco ne. To bylo daný. Jsem si lísteček. Tak ono to bylo jinak. Tak jeden znova. Dědeček, nebo taky jako... Tak byl jednou jeden dědeček a ten měl kozu, ale neměl mu ji kdo pást. Sebral se tedy a šel si zjednat nějakou pasačku. Budeš se mít dobře, nebudeš nic jiného dělat, jenom kozu pás. A děvče hned, že by ráda. No, tak pojď se mnou. Šel a zavedl ji domů a pak ji poslal s kozou. Pasačka pásla kozu, jak jen mohla. A teď to přijde. Oj, napásla mě! Přivázala mě k suché jedlici a sama si hrála s páni mládenci. Dědeček se dopálil. Babičko, co pak jenom, že pláčete? Ale milý brácho, jak neplákat? Mám na hůře kozu a tam mě chce potrkat a nevím, jak ho tu dostat. Nic si z toho, babičko, nedělejte, já vám ji vyženu. Nevyženeš, vyženu. A koza houba vzhůry a víc ji babička neviděla. Děkovala Ježkovi, že tu kozu zahnal a naložila mu za to jablek, co jich unesl. No jo. Už končíme tady s dědou, děda už... Děda tady se ještě bude rozpomínat, ale můžete si ještě... A ještě možná něco napíšu. Opona se zavírá.
To bylo, já jsem chvilku uvěřil, že jsem ten děda. No úplně mi to tak, víš, jako, že jak mají to dělo rádi, jo, to bylo hrozně krásné. Jak jsme všichni říkali, že jsme to brali trochu jako takovou hru, tak tím, že je to na tom jevišti, tak se už tak nějak jako připravíš, že to je vlastně trochu divadlo. Taková trochu výstava, že tam, jak tam přišel. Takže když se tam zjevil jako na té výstavě další exponát v podobě Lábuse, tak to do sebe docela dobře zapadlo. První moment, když tam najednou vylezl, tak ten mi přišel fakt takovej jakoby najednou blízký něčím, jo? Takový až jakoby snovej najednou. Pro mě to mělo trochu tak jako dotyk věčnosti právě, takový to, že se jako smazává ty rozdíly v tom čase, jo? Že ty jako mluvíš v minulosti, teď je tam někdo a je to přítomnost, že v tenhle ten moment to bylo jako kouzelný. Teda Filipův děda v uvozovkách se stal i teda jako členem naší rodiny. To mě jako dojalo opravdu to, že to tělesno najednou, že fakt jako tam je a že ho zase můžu obejmout, tak na takový úplně jakoby mikrosekundu to fakt bylo takový, jako kdyby to zase byl on. A teď jsem zvědavý, co z toho bude. Teď si říkám třeba možná, že pro toho Filipa, jestli ten tam jako najde nějakou emoci, anebo jenom tak jako kouká na nás jako, a my něco prožíváme a on třeba tam jakoby nic mít nebude, to nevím. I když se účastníci z minulosti nikdy nesetkali, jejich životy a různé osudy, nesplněná přání do sebe zapadají právě tak, jako přítomnost ustupuje do minulosti a zapadá do ní, aby s ní tvořila živou tkáň. Přibyl kafe. Tady máš vysílačku. My jsme si mohli volat. Aby si rozmlátil.